Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u druhého dílu. Ježiš, on neumí. On mlátí. On neumí mávat. Jo, takhle, tak to. To je jedno. Vítám vás u druhého dílu z Erlcraftu. A my jsme konečně dorazili do téhle vesnice. Ne, že by to byl náš cíl, ale cíl byl jakákoliv vesnice v nějakým normálním biomu. A tady by to docela asi mohlo jít, protože nás cestou nic nezabilo. A já jsem si tady jsem se vyspal, jenže já jsem zapomněl na to, protože jsem tu postel rozbil. Já jsem zapomněl na to, že v 1.12 dvojce jste nemohli nastavit spawn jenom tím, že kliknete na postel. Takže musíme počkat do noci zase. Já doufám, že mě nic nezabije, protože tady by to šlo. Respektive tady by šlo bydlet, jo? Teda pokud... Čau. Sink. Mám se paper. Nemám paper. Úplně nechci rozbíjet to okno. Tak, pak tu máte rybičku, další rybičku, string. Tady někde. Rybářský prut. No, proč ne? Počkej. Já to stejně neumím používat, nech si to, nebo s tím umřu někde. Bezva. Rybišky. Pardon. A to je pecka, no. To je paráda. Co já teď? Tady můžeme dolů. Tady můžeme nahoru. Aha, tady už jsme byli. Zajímavý, máte ty domečky taky předělaný. Já vím, že jsou podle staré vesnice, jo, ale... Jako když už tak tady máme teleport, že bychom sem mohli dostat. Dark Ages. Ty seš kámoš, ne? Ty seš tady jako, že to tady hlídáš, ne? Dobrý. Já pokud nebouchnu do vesničana, tak nemáš důvod do mě bouchnout, jo? Tamhle je sova. Sova vosa. Tady je cesta někam pryč, co? Já nechci pryč. Tam jsou ovce. To by se dalo tady... pěstovat, jenže já neumím teda pěstovat, chovat, já neumím ale to nic pěstovat, protože já neumím ani sklidit. Jo, tohle je dobrá budova, tu jsem potkal už v tom, jo, máme jídlo, počkej, tyhle věci nepotřebuju. Chtělo by to udělat s nějaký věci. Tohle je fajn, protože můžeme mít... Tady je volno, tady si můžeme udělat chleba. Tady můžeme bydlet. Tohle nemůžu to sklidit, ale to nevadí. Já tady jako moc stavět asi nebudu, jo? Ale hele, nějaký brnko, krumpáč, bezva. Jo, je to krumpáč. Luk! A brnko, takže se oblíkneme aspoň do něčeho hodně, hodně, hodně základního. A tady by to vypadalo moc dobře na to, že bych se tu zabydlel. Takže, jdeme si pro tu postel. Já bych tady nejradši udělal schodiště, jako by z týhle tady odsaď, jo, ale to je jedno. To je jedno. Já si jdu pro tu postel, pánové, tady já budu bydlet, v tomhle tom baráku já budu bydlet. Je bohužel celý dřevěný, to znamená, že sem přilítne drak, udělá hepčí. Já mu řeknu na zdraví, ale v tom mi schoří barák, takže... Takže to tak prostě asi bude, no. Takže, musíme tady vydržet do tmy. A neumřít. Pak doufám, že se tady budu moc respavnout. Tak, já budu bydlet až tady nahoře. Ne, ještě vejš. Až tady. Jo? Dáme si postel třeba sem. Hezký výhled. Tamhle kovárna nebo něco, to je jedno. Tak, tady já budu bydletí. A tady dole bude sklad. Takže potřebuji bedny přesunout. Nebo tady je taky sklad, no ale... To je jedno, já si teďkon... Tohle nepotřebuju. Nemám stejně šípy, takže zatím...
tady si uděláme nějaký chlieb, náš vezdejší. 20 kousků, dobře. Bych s tím měl trošku šetřit taky, že jo, protože já to neumím vypěstovat. Zatím, ale jak se to naučím? Co to? Ježiš, ty ne, nevím, co jsi zač. Ale běž ode mě. Já to tady potřebuji přežít. Kámoši, šéfové. No, vy dva. Koukej, tady maka tady. Počkej, můžu zasadit já něco? Tak nad tím přemýšlím. Nemůžu sklízet, jo, to vím, ale můžu já sázet? Nemůžu. To je pecka. Hele, tady toho velkého bílého pána, udělejte s ním něco. Oni mluvěj? You are něco? Oni normálně kecaj? Asi teda, aspoň titulkovou řečí, ale... Dobře. Já to nechci sázet, já to chci zavřít. Já neumím zasadit. Neumím vorat. To je blbost, já už jsem zvoral hodně věcí. Co ty? Jej, seraf. A tady mě... Ojej! Sejměte ho, ať nemusím já. Hele, věš? Jo, tady ta věž je taky fajn, tam jsou dobrý věci. Sejměte ho, ať nemusím já. Ať nesejmě o mě. A tamhle to je, co? Já se tady chci jenom vyspat, abych tady měl spawn. Mám hlad. Prvně jsem se najet, ale nemám co k pití. Carrots fill me něco. Tady to jsem zjistil, že jsou nějaký zakázky. Hele, šéfixové. Kobold. Tamhle nahoře nějaká potvora a tamhle ta další. Nevím, jestli tady chci bydlet, ale nic lepšího nemám. Ježiš, teď jsem se tě lék, kámo. Čau. Pane villager. Skvělý východ. A hele, co je tady? Kalhoty, to si určitě vezmu. Dobrý. Ne, že by to nějak extra pomohlo, ale... Všechno pomůže. Vinice, ty jsou hezký. Ty jsou moc hezký. Co tenhle dům? Má dveře tady, jo? Ten je takový krytej dost. Hele, boty. Já jsem mu dal chleba. Vem mu ten chleba, já ho chci. Jen to si nech, já chci ten chleba. No, děkuju. Tak, mám celý... Mám celokožený brnko. To je pecka. Hele, jdem se vyspat, rychle. Skvělý, velký netopír, hnusný velký netopír. Určitě mě zajme. Pryč! Sweet dreams are made from will. You are mine. Tak. Teď, když zemřu, tak se spavnu tady. Jo, doufám. Tak. Teď. Tohle nepotřebuju. Tady bych rád udělal nějaký změny. První věc, co je, že si jdu udělat sekeru. Vám, že tenhle cobblestone nepotřebuje. Děláš si srandu? Já neumím používat tenhle ten krumpáč. Teď je to jednoduchý. Já neumím používat.
Takže nebudu moc používat ani tu lopatu, no to si děláte srandu, já musím fakt začít od píky. No, lepší to být nemohlo. Takže jinak, mám kde bydlet. Teď můžeme začít řešit, jak, co a jak. Dejte mi kamínky, prosím. Mám první kámen, potřebuju jich 12. 7. Potřebuju kameny, pěkně prosím. A potřebuju listí, tady nejsou žádný stromy. Já bych potřeboval si udělat, potřebuju klacky. Tamhle je strom, jdu si pro něj, cestou budu sbírat kamení. No jo, to znamená, že ale jestli si udělám tu železnou pilu, tak já ji stejně nebudu moc používat ještě, že jo? Uhlí, to jsem koukal, že z toho taky může vylézt nějaký bubák, to je prostě paráda. Tady to je aspoň pěkně osvětlený, tady někdo byl. Tamhle věž. A tamhle dole je hezký barák. To je ten samý, co je nahoře. Dobře. Lampa. Tak pojď. Potřebuju nějaký styky. Jeden styk. Styk. Styk, pane styk. To jich moc nepadá, člověče. Já potřebuju 3, 4 minimálně. 4, takže 8, 7. To už mám. Protože meč. Protože lopata, krumpáč. To stačí asi, no. Já ještě potřebuju kamení. Tak. Rotten flesh, asi ne. Asi ne, díky, nedám si. Tohle mi dej. Co tady dole teda, počkej, tady jsem. Když už tak jsem se sem chtěl podívat. To jo, tady to je pěkně schovaný pod zemí. Tam nejdu. Kam jdu, ale je třeba sem. Písek. Hele, sekera. Pecka. Tohle si vezmu. Dort. Speed mi to dalo. Dobře, já potřebuji, ale počkej, jdeme pokácet ten strom, třeba mi to něco dá. Třeba mi to něco dá, třeba to na mě něco udělá. Ty ale stejně se mu nechce. A bacha na to, kam ten strom bude padat. Protože to mě může zabít. Dobrý, padá ode mě. Nějaký dřevo, nějaký klacky. A potřebuji farming 8. Abych to mohl používat. Nevím, co to je, ale já bych se potřeboval něčeho napít. Zkusíme. Upadne jenom ta větev? Bezva, mi dá jenom styky, jo. Já bych potřeboval něco zkusit upíct. Vypít sklo. Ježíš! Do háje, on je živej. Já se lek.
To je bomba, takže au. Bacha na to, co děláš tady. Bacha na to, co děláš. Potřebuju sklo. Ohohoho. Tři kousky skla. Potřebuju, jestli budu moc pít vodu. Já ne... Jo, on mě zranil. A jak já se vyhýluju? Řekl bych, že čárka, se budu moct vyhýlovat třeba pomocí bandáží, že jo? Jenže já je neumím zatím vyrobit. Maka? Golden maka. Maka a maka nebo nemaka? Tak já co jsem tady chtěl hlavně udělat je... třeba... 4 schody máme, jo? To by mohlo být, ale... Nebudem to dělat nějak složitý. Jo. Prostě jeden. Ono mi to nedalo, to dřevo. Dobře. Potřebuju... Nebudu plejtovat, vezmu si na to hlínu. Tak. Tak. A tak. Tady to uděláme. Takhle. Co to je? Proč to mám takhle zesvětlit? Co to je? Jo, já nevidím kvůli vodě, já šilhám... Nevím, počkej, pece jsou dole. Vítám tohle. Vypel to. Tohle, co to je za efekt? Já jsem zmáčknul kolečko, ale nemyslím si, že to je tím. Jo, já nemám na to dřevo. Já si myslím, že šilhám to, že nemůžu... A nebo to je tím, že jsem zmáčknul to kolečko, je to nějaký efekt. Bčko. Jo, index. Creatures, pets, summoning, elements. Hezký. Co dělají jiný tlačítka? Ječko. Ne, to je háčko. Hlava, tělo. Jo, tohle mě naučí. Tohle mě naučí. Tak. Potřebuju rychle se napít. Tak. Vodu. Pak máte vodu, kluci nejbližší. Co je tamhle to zas? Tvůj, no. A jo, je to fakt to. Jako co? Já mám nějaký... Jsem žíznivej. No a? A co mám jako pít jinýho? Mám pít z moře. Tady asi si neotevřu plechovku piva, že jo? Zatím. Tohle je hezký barák. Ježiš, ty nejseš hezký. Seš kámoš? Nejseš. Seš kámoš? Teď už určitě ne. Zabil jsem potvoru. Proč mi... Ty has. Hele, tady je to... Ne, není. Já ten efekt nemusím dostat, jo? Dobrý, tak si budem nechávat lahve. Jídlo...
Dobré. Skvělý. Žiju, ale jak dlouho. Něco tu flítá. Dobře, co je tady? Hele, to je nějaký jiný barák. Hezčí, lepší. Hodně hezčí, lepší. Hodně hezčí, lepší. Jo, ale... Tady je to zajímavý taky. Brnění tam je! Železný brnění. Sekera, se ní neumím používat. Bacon. Co je tohle? Co, to neumím používat asi, co? Co? You don't meet... Nemám něco požadovaného. Jo, tak tady jsou ještě další věci, které se pak můžu dát asi na záda. A nebo jinam, nevím. Každopádně... Dobře, tady se vejšít asi nedá. Tady máme farmu zase, já potřebuji ven. Hezký to tu máte, hezký. Na to, že jsem chtěl dělat úplně něco jiného, ale to je jedno. Tak, dej mi prosím. Krumpáč. Lopatu. Chtěl jsem ještě sekeru, ale... Na to nemám kam. Mining fatigue? Proč? Co ty páky dělaj? Tady nechci umřít. Hele, hele, hele. Diabrnko. Armory. Jako prase. Hele, jak si budu chtít dát to brnění a oni mi ho nedají. Respektive já ho mít nebudu moct. To čekej. Štít. Co? Jo, dobrý. I ten frame. Zavřená truhla, zavřená truhla. Jo, diamantový meč, který já nemůžu používat. Zlatý meč, který nemůžu používat. Železný meč, který hádej nemůžu používat, takže kamenej. Jediný použitelný je kamenej meč. Takže to znamená, že nemůžu používat diabrnko. Že nemůžu pou... Že nemůžu projít dveřma. Že nemůžu použít... Ne. Potvory. Ne. Zemřeš. Já zemřu. Běžte pryč. Já pravou pryč. Ne. Nech mě bejt. Ježiš, ty seš zač. To je ještě furt ona. Doháje, ale dobrý. Už máme respawn point. Pojď dolů. Dobrý, takže jsem přišel o diameč. Já jsem si... No jo, já jsem ty věci nechtěl, že jo? Jenže ona mě tam nalákala podpora. Jak je tady řešený, když najdu svoji mrtvolu? Jestli... Ne, ty věci jsou prostě tamhle. Skvělý, a jsem mrtvej znova. Přestaň mě ovládat. Ty věci
Všechny asi neplavou, co? Chleba, štít, vlna, dřevo, plenky. A něco je tady ještě. Gatě, meč. Dobrá. Můžu používat to chainmail aspoň. Tenhle meč nemůžu používat do prčic. Nemůžu. Železný. A můžu tohle? Nemůžu! Bezva. No nic. Já nemůžu používat ani štít. No to je paráda. Ty meče jsem přišel do prčic. Pojď sem, holka. Pojď sem. Pojď ke mně. No pojď. Staneš pusu. Bouřka. Já tady nic nevidím. Ty seš co? Ty seš co? On umřel? Neumřel. Jenom jinde. Dobrý, tak o ty věci jsem přišel. Bohužel jsem přišel o diamantový meč. Ale tak jako stejně ho nemůžu používat, tak čemu mi to je, sakra. Co je tady dole? Nic moc. Já kdybych viděl aspoň. Jdu do háje. Já jdu do háje. Fajn, tam nejdu. Jo, jasně. Jo, dělej si co chceš, já to ovládat nemůžu teďkon. Přes okno to fakt půjde, holka. Doufám, že to vzdá, protože já jsem tady zaseklý teďkon. Maximálně bych rozbil okno, ale to ne... Už, díky, mě pustila. Mrcha jedna, dobrý, tak takhle ne, hele. K vodě nejdu. Tady dole bydlet nebudu. Dáš mi nějaký věci zpátky. To, co plavalo aspoň. Hele. Mining fatigue, už zase. Co je, holka? Teď mě neovládáš, viď? Já se ovládám sám, akorát mám růžový vidění. Teď mě sežere tohle věc. Dobrý. Jdu pryč. Nějaký věci tady. Knížky. Ty mi jsou na dvě věci teďkon. Co tady? Redstone. Ten je mi taky na dvě věci. Co tady máme dál? Nic, nic, nic. Prostě nic. No, skvělý. Já jsem myslel, že tady je něco dobrýho. Hele, jídlo. Chleba. Dortik. Mizíme. Mizíme. Já jsem řekl mizíme. A ona mě stejně zkusí. Nemáš šanci, já nejdu k tobě. Je tady. Bedna. Vlna. Dobrá, to si vezmu. Co dál? Tamhle ten už není, tam není kámoš.
Něco mě bolí strašně. Hlavně, že jsem zkusil sejmout strom, ty vado. Co? To byl nějaký duch? Co je tamhle to? Stonožka. Zdar. Může přestat být už růžová. Tady jsem nebyl. Já už nechci růžovou. Mapa. Dobře. Asi... Ne. Dobrý. Už jsem chtěl říct, že se to bugnulo. Ne, nebugnulo. Holka si dávala na čas. Ona mě chtěla zabít pádem z vejšky. Nebo já nevím. Jo, mimochodem můžu si udělat nový ty. Nový sklo. Nový sklenice. Tady bydlím já, frajere, ale. Tak. Skvělý. Skvělý. Kdyby vás to zajímalo, tak tady bydlím, tady mám dorta. Tady budu spát. Tak. Všechno si tady takhle pěkně uklidím. Kdybych měl čím, tak si sem přesunu jeden krafták. Nemusím líst furt sem. Tak. Jdeme si pro písek. Protože nemám klacky žádný zase. No to je paráda. Skvělý je to. Perfektní. Bude chvilku trvat, než já se tady vůbec nějak zorientuju, zabydlím. Nebo cokoliv jinýho. Jdeme si pro písek a pro klacky. A pak si nazbíráme šutříky a pak se jdu zavřít do dolů někam. Musíme se naučit, já asi musím sebrat víc. 16 můžu mít lahviček, ne? A oni se stakujou s tím, s tou vodou. A musíme zjistit... Ne, to je nemožný, jsi daleko, holka, nech mě bejt. Já mám mining fatigue furt. Ty jsi tady? A tam vzadu je strom. A to není, kámoš. Tamhle je další, ta potvora. To je úžasný. Proč já nejdu dole? Já potřebuju ten písek, ty vero, jinak bych šel do lesa na druhou stranu. Mě tady neblejte, kucí. Co to? Co to je? To nebude písek. Dobrá. Potřebuji klacek. Já si potřebuji zjistit, jak se levlí. Když tak to klidně napište. OK. Potřebuji více styků. Mám málo styků s okolím. Nějaký byl. Kolik jsem říkal? 7. Tady je všechno nebezpečný. A umřít ve vodě, to prostě znamená začít znova. Co to je? Marble. Marble. Marble, no, pěkný. Tam, no, teď jsem chtěl říct, že tamhle je další ta mrcha. Já tam nejdu. Pusně. Skák. Ne. To je, háji tohleto. Snad jí tref. Nebráním se. Jdi do háje. Tady snad stihnu se vrátit na pobřeží. Dělej. Nech si zajít chuť. Bašta bude příště, krokouši. Ne, táhni do pekla.
Tak. Třebuju hromadu kamení. Au. Nemám ani jeden písek. Mám 5 větví. Tamhle je něco okřídlenýho, nějaký démon, ty vado. Nějaký čert. A už je tady. Pecka. Jo, já tady nedošáhnu. Já potřebuji ten písek. 16 aspoň. A pak tě nějak vypíct. Nejdřív písek. A pak zmizím. No počkej, já potřebuji 16 lahviček. Ono mi to dá 3. 15. Ze tří jsou 3. No, potřebuji jich prostě. Tak vezmeme 18, je to jedno. 19, dobře, 20, to je jedno. To je jedno. Kobold, dobrý, tak. Je kámoš. Mám ještě 2 klacky. Dobrý. Doufám, že mě neokradeš, nebo tak něco. Co? Jsi mi sebral ten písek. Ty fakt kradeš! On krade! Kámoš prej. Kámoši nekradou. Jsi v háji! Moje! Co nedělá tohle? Já potřebuji 3 asi jenom ty kameny a pak si z toho udělám. Ale klacek, bezva. Ty neřvi. Já to stejně nemám čím teďkon roztopit ten grill. Grill, ty jo, pec. Abych si vypek to. Au. Dobrý, dobrý, ještě jsem spadl do ty díry, protože tady na mě holka nemůže. A půjdeme domů. A snad. Dobrý, přestaň. Nech mě bejt už. Ty, dobrý, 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 ne, to je špatný. Nech mě bejt, holka, neuděláš nic. Nemůžu líst k vodě. Budu muset líst na druhou stranu. Pardon, musím se napít. Já, co, můžu se hýbat? Díky. Tak jo, hele. Tady nemáš žádnou moc, jo? A nemá žádnou moc. Kam až ta hlína spadla? Jo. Tak jo. Hele. Konec. Vypečem to příště. Já už nemám čas zase. A mám žízeň. A prčic, co bych chtěl udělat ještě teďko, jenže já nemám čím to vypíct. Já budu potřebovat sekeru, co nejdřív. Tak tady umřu na žízeň. No hele, nedá se svítit, dneska už stejně není čas, já to tady musím ukončit. Jo, to bude pěkná miniatura. Každopádně já vám díky za zhlídnutí, čus bus a čáko bagu příštích videích.